dneska. Ale to už je jedno, už jste všichni mrtví a... Yes! Mise splněna. Outstanding. As I predicted, EOS made the mistake of entering a host body. Defeating her in this state weakened the other corrupted units, and now it is finally looking like the tide has begun to turn in our favor. As you can see, EOS was located at the very hub of the control network, meaning that she was able to access... Uh-oh. Takže již nic není vyřešený, všechno je stále v prdeli. Game over, man. Game over. Renox, my dear, you really thought it would be that easy? You watch too many sci-fi movies. Did you think that I only have one master dispersal system? You simple fool. Believe me, Renox, this is just the start. Thought you had a little taste of hell? You haven't seen anything yet. Takže tohle byl konec hry. Dokonce špatný konec. Možná, že bych splnil tu předchozí misi ještě, tak by se to splnilo, ale neměl jsem na to náladu, protože to je fakticky strašně repetitivní. On se jsem taky čekal za 20 euro, že jo? Tak abych to nějak shrnul. Ta hra není nic moc. Jednak je to vykrádačka té jejich předchozí hry, toho Mutant Year Zero. Jednak... se tam dělá furt to samý, jednak to nemá prakticky žádnou strategickou hloubku, jenom jsou tam ty mise, za který člověk dostane pár implantátů, aby si mohl vylepšit jednotky a to je tak všechno. Takže upřímně řečeno, tuhle hru jsem si fakt kupovat neměl. Byla to chyba. A dokonce jak se koukám, tak ji ani nikdo nechce sledovat. No nic, příště už budu chytřejší, takže... Takže tuhle hru mám dokončenou, dám ji teda do seznamu. I když dokončit tuhle hru jako první asi není zrovna ostudné, já vždycky do toho seznamu jim dám takový malý hodnocení jako nic moc, dobrý, super, úžasný, špatný a tak dále. No a v pátek zase Phoenix Point. Nebo bude ještě něco? Jo, ještě, že ještě mám plnit ty další mise. Jo a nemá absolutně žádnou znovu hratelnost. To je ještě horší. Takže jo, tady teďka nikdo není, takže pro záznam se Kofine, ty jsi tady taky byl, jo? Někdo tu špinavou práci musí udělat a já ji rozhodně dělám, protože tahle hra fakticky nic moc, no. Udělám to následovně, prostě tohle, prostě vystřihnu tohle, dám to jako stěžejní scénu, ten konec, to zhodnocení, no a nahraju to na YouTube. Třeba někoho zachráním před tou hrou. Ne, mě fakt nebavila, jako, to musím uznat, ale chtěl jsem ji už dohrát, vzhledem k tomu, že jsem ji nějak načal, takže nemáte zač, já se pro vás obětoval všechny. No, díky, že jste tady vy dva byli, Kofine a Stíne, já se tedy loučím a v pátek nezapomeňte přijít na Phoenix Point. Tak čus!